všechny. A dneska si zahrajeme hru Minecraft a jsem tady ještě s jedním hostem. A jmenuje se Baras. Čus bus, prdnul vám autobus. Tak. A uvidíme se za chvíli na mapě. A jsme zase zpátky, akorát už na mapě Černobyl. Tak ať bychom se mohli vydat. Hele, hráč. A jsem. Já na to už kašlu. Autíčko a jdeme na ně. Oh, sorry. Nikdy mě jedno. Já jsem tě tam dal. Kapéčky. Kapéčky, jde po mně. Bacha, stříle po tebe. A vím, ale kde je? Já jsem ho trefil. A kde je? U tebe? Jo, a jde. Tam je GG. No. Ej, já jsem ani nevěděl, kde je. Milenčku, že? Jo. Furt budu trovat. Lama. Když by měla jít sama spát. Bacha, seber to auto. Sorry. Jak mě mu jenom ničíme ty auta. On tak si vždycky nasednou, ne? Zničíme to auto, pohoda. Proč ne, že? Pohoda. Já jsem se ho vzal. Jo, ale takže tu nikdo není. Pohoda, proč ne? Já Pohoda. jdu teď. Dobrý. Všechny důležité věci. Sandra skopat. Rodí San Andreas. Je tam Iso, no tak. Nesmíkej. Už jsem tady zas. Jo. Já miluju Minecraft je to hrozný svět, ve kterým jsem rád. Já rád zabijím cobblestone, diamanty a redstone. Minecraft nesnáším, je to dobrý život, ve kterém rád žiju. Něco si štěčám. Hlavně tam jsou samý vosy. Chci žít ve světě Nigu. Nick. Chci žít ve světě Nick, kámo. Nigu. Nice song. Niga. Niga. Znáš ty toho cikána, když tam napíšeš niga? Já jsem nesežala Aničku, víš co ne? A on už zdrhá. A mě jde Ison zezadu. Zavíráme, ne? Vstup zakázán, říkám. Pane. Tak to na ně nalítnu. Pane, zlobíte, to se nedělá. Pane, to se nedělá. Pane, pojďte na porážku. Já už jdu. Pane, pojďte na porážku. Pane, nezdrejte. Ne, to se nedělá. Stejně To dostane. jako už to přehnal, pane. Běžte pěkně do baráčku, jo? Zase běžte zpátky. Ne, do baráčku. Já už jsem tě dvakrát trefil. Lele. A čím? Odpadinou, ale vůbec. Protože jsme fali, tak to nic neobral. Ten Ison, já chci trefit, ale ono to nejde. On se před. Hele, jako další lamák, ne? Hej, úplně všichni ujíždí v autíčku. Já si taky pojedu v autě už. Já to budu riskovat, to je jedno. Tak teďka jsem to dobře risk. Já chci žít v Indii. Prý. Já to budu riskovat. Prý, jo, já to budu riskovat, ne, pohoda, vole. Hej, on je tady v baráčku. A to nejseš ty. Hej, please, mám 2 hápka. Ježíš, a nic on zase otravuje. Mě úplně otravuje. On furt jenom otravuje. Kde jsi? On tě zabil? Ne. Bleku. Mami. Mě se láknul. Já taky. Mně se to láklo celý. Jo, už to jede. Všichni lakle. Já ho nechám jako, jo. Hej, lol, jak to, že jsem ho nezabil ještě? No, už konečně. On Ten Ison! Mami. Jo, zabil? Jo, GG. Já ani neviděl jak. Tě ani neviděl. Bacha, než půjde back, rychle to musím pobrat. Všechno. Hej, všechno vidím, všechno slyším. A všechno zabiju. Taky pravda. Zase Black? Já místo něho jsem trefil tebe. Hej, já ho nemůžu hitovat, to zombíka. Dobře, už můžu. Phoenix Black. Hej, bacha, za nemá ten
Ison. Mňam. Co vychutnáš, veď? Jak malinu. To slupneš. Kámo, ty ho slupneš. Šupa. Jde proti nám noob. Dáme si šupu. Jep. Šupa. Pět má rád šupu. Zumpalumpa. Zase tady nikdo není. Já se znát zblázním. Já nejvíc lidí. My máme rádi. Na sanku. Hej, já nejvíc lidí. Na sanku. My vůbec nebereme kokain, kamaráde. Kamaráde, jako sorry, jo, že ti to říkám, ale tady se nejezdí. Po chodníku se nejezdí, to už je jenom já jsem rebel. Musí ti být nejméně 18. Hej. To nevadí, já jsem rebel. A Enzo není pravý rebel, on je fake rebel. On to jenom dělá, aby mohl jezdit po chodníku. Já taky jedu. Tak, ale ty taky nejsi rebel. Ty nemáš ani odznak. Když Já- jezdím po chodníku. Já jedu jako správný Američan. Hezky pohlaví. Já, teďka jsem se trošku bouchnul, jak jsem spadnul. Kde seš? Na dálnici. Pohoda kam, pohoda, zdrha. Já ani nevím, kde je. Mně se zdá, že ten underportal se laguje. Tak trošku. Mám toho nějakého tépka. Mám ho. Cici. GG. Jo no, když zabiješ normálního hráče, GG, viď? Ten nejlepší. Lele. GG prostě. Tam už tady jenom Ison, oni odchází, já jdu za nima. Bam. Aha, oni jsou na tom. Na poušti. A kde budem? To je otázka. Za milion. Na poušť? Takové hop, hop tam, hop sem, hop tam, hop sem. Hop tam, pak to páblek. A hop sem, on mi to přijme. Ne. Takový hajs. Škoda. Škoda no, mohla by být sranda. Jako za starých časů. Pamatuješ, jak jsme byli mladí? No comment. Nope. To se mě naučili, že musím mít vždycky náplň do videa. Aby tam jako bylo co. No já jsem si dal kit bosse. Herec. A můžeš jít znovu na mě tepla. Kdo? Ty. Proč? Já už jsem zase pryč, já tě ani nevidím. Kde seš, ty seš u těch větrných tých? Tam se... Tak, tepa... Black. Já už vím, kde půjdu, já už vím, já jsem úplně nejchytřejší na světě. Jo, za milion let. Kámo, tady je zas jenom Ison. Pojď zas... Kámo, tady se nedá hrát vůbec. Ups. A já mám back. Tak to se mi nepovedlo. A co? Tepla. Jo. Tepa Black. No, neměl bys mi zabrat moje věci. No, nasadil jsem si uff. Teďka přijdeš a zabiješ mě. A. Nejsme, nebo ne, ukáž? Ne, nejsme. To jsou takovou úplně nahoru, no, ty se mě už na dnu vytnul. Hej, čekám tady na těba, baby. Se zabiješ.
Libek. Jsem úplně jako šílenec. Ale nemůžu. Hej, tak já vypnu video. Tak tady tohle bude konec. A čekám teď na jednoho hosta, až přijde. Čus! Hej, jej. No a tohle bychom takhle, tady bychom to mohli ukončit u takového krásného žužového. A hlavně odběr. Nezapomeňte dát odběr nebo like, pokud se vám video líbilo. A zatím komentář. čusá.